Jej, šroubek. Dobrý, super. Rychle, no. Tě brzděj ty rukávky. Že tě brzděj ty rukávky. Ne, nesunovej si to. Počkej, já jsem jí řekla, ať udělá šroubek, víš, rychlej. Ty jsem jí řekla, ať udělá rychlej šroubek, že jí brzdějí ty rukávky. Tak udělej. Počkej, ona si je hned veme, když se ti tam utopí. Udělej rychlej šroubek, pak si vemeš rukávky. Jo? Udělej rychlej šroubek, pak si vemeš hned rukávky. Dělej. Dobrý, šikulka.